je na dopravním nejrychlejší. Ověří ti ji v cukuletu. To doufám. Nemáme čas a každá minuta se počítá. Počkat. To jsou lenochodi? Říkal jsi, že to bude rychlé. Co, myslíš, jako že lenochod nemůže být rychlej? V zootropoli může být kdokoliv, kýmkoliv. Třesk, plesk, namydlenej blesk, kamarád, tě vidím. Taky tě vidím. Rád. Čau, rád bych ti někoho představil. Safra, já zapomněl jméno. Strážnice Hopkavá, jak se máte? Já se mám tak fajn. Dobře, jak to jen jde. Co? Nespěchej. Pro vás můžu... Ráda bych si u vás prověřila. Dneska? No, ráda bych si u vás... Udělat. No, ráda bych si u vás prověřila jednu SPZku a docela hodně to spěchá. Jistě. Její číslo. 29T. Prosím. 29THD03. Dva. 9. THD03. T. HD03. H. D03. D. 03. 0. 3. Hele, Blesku, chceš slyšet for? Ne! Jasně. Tak jo. Jak se říká sově, která je hloupá? Tak to nevím. Jak se říká sově... Která je hloupá. Která je hloupá. Bejt přece. Jo, to je velice vtipné. Můžeme dořešit tu značku. Hej. Ne. Priscilo. Ne. Ano, Blesku. Jak se říká... Hloupý sově! Vejr! Tak jo, skončeme to! Prosím která... jen! Tady? Jo, honem, to... děkuju. 29THD03 je. Je registrovaná na limuzíny Stundrákova. Pana Vidru odvezla limuzína Stundrákova. Je v Stundrákově. To byl fofr, jsi boží, máš to u mě. Honem, musíme projet zácpou. To už je noc.